Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Martin Konvička. Já volám pana docenta, slyšíme se? Myslím, že se slyšíme. Dobrý večer. Dobrý večer, vám přeji taky a díky, že jste si na nás udělal čas. V poslední době hýbá politickou scénu a vůbec i veřejností události ve Venezuele. Já bych, protože se tady komentovala ta situace ve Venezuele častěji, tak bych se spíš, pane docente, zaměřil na českou scénu s ohledem na tuto záležitost. Co říkáte tomu, že naše vláda na návrh pana ministra zahraničí Petříčka uznala jako jedna z prvních, ne úplně první, ale jako jedna z prvních, toho lži prezidenta Guaidóa, protože podle ústavy Venezuely, kterou jsme tady probírali s docentem Valenčíkem, na to neměl právo. Tak co říkáte na to naše uznání vlády tohohle toho nikým nevoleného člověka? No, já jsem se trošku bál, že se na Venezuelu budete ptát, protože vy samozřejmě víte, že posluchači budou vědět, že moje jaksi politické zájmy se pohybovaly trošku jinde než v Latinské Americe. Zabýval jsem se věcmi dějící se spíše směrem jihovýchodním než směrem jihozápadním od naší země. Takže tady v tom jsem fakt jenom hodně nestranný, řekněme, pozorovatel, kterému ty věci jenom tak přitékají. A samozřejmě nebo vidím ty věci spíše instinktivně, než že bych do nich měl nějaký hlubší vhled. A instinktivně je to naprosto jasné. Co říká Petříček, je špatný. Bohužel, ten člověk je zkrátka exponentem sil, se kterými, jak bych tak řekl, soudný a příčetný středoevropan nechce mít nic společného. Že jo? Proboha, když je to Prouzův člověk a bruselská a saudská podržtaška, takže od Petříčka nemůžeme čekat prostě dobrý nápad a dobrý názor v žádném případě. To je obecně, jo, to je, takhle to vidím jako občan a volič, takže zkrátka lidem jako Petříček a Hamáček nemožno věřit ani nos mezi očima, to jsou lidi, kterým prostě slušný občan nepodá ruku, že jo, vyhne se jim obloukem. Druhá věc je jako obecnější. Každá země, každá kulturní oblast, že jo, má už z geografického a geopolitického hlediska nějaké své zájmy. A zájmy ve Venezuele, teď to říkám naprosto nestranně, jo? Jsou prostě Spojené státy zajisté mají zájmy v Latinské Americe, už protože je to blízko, že je to vlastně na dvorku, jo? Že je to v dosahu dovolených jejich občanů a podobně. Ale má Česká republika nějaké objektivní zájmy v Latinské Americe? Nebo ještě jinak, líbilo by se nám, kdyby se, co já vím, Ekvádor nebo Uruguay motali do záležitosti České republiky? Je to daleko, je to prostě úplně jiná kulturní a historická oblast, o které my vůbec nic netušíme, když pominu teda dobrodružství s Kubou v 60. a 70. letech. Takže pro boha nemotejme se do toho a držme se jaksi zásady já pán, ty pán. My přece taky nechceme, aby se nám, co já vím, Peruánci motali do naší vnitřní politiky. Tak. Naprosto souhlasím, protože v té Venezuele tam se rozehrála hra o ovládnutí těch ropných zásob, to je celkem jasný. Je to samozřejmě špinavá hra o ropu. Ano. Ale ať by se dělo cokoliv, teď fakt se na to dívám jako tady entomolog z Českých Budějovic a ne jako odborník latinskoamerickou politiku. Ať by se to tam vyvíjelo jakkoliv a dělo cokoliv, tak za prvé z toho nic nebudeme mít. A za druhé nám do toho fakt nic není. Jo? Prostě ať si Peruánci řeší věci peruánské, Venezuelci venezuelské, případně ať si to řeší teda v rámci, řekněme, skupiny sousedních zemí, pochopím, opravdu nelíbí se mi to, ale pochopím, že do toho strká nosa Amerika, čistě proto, že je to blízko. Jo? Kdyby se něco dělo, co já vím, v Rumunsku nebo Belgii, tak bychom do toho nějakým způsobem asi taky museli chtě nechtě strkat nos, ale pro boha, proč do Venezuely? Takhle to. To je pravda. A na druhou stranu, proto vůbec nechápu, že prezident Miloš Zeman napsal ten zvací dopis. A teď je zajímavá situace, pane docente. Já jsem to velice pečlivě sledoval
A od toho zveřejnění zvacího dopisu prezidenta Miloše Zemana ustaly veškeré útoky na hlavu našeho státu v mainstreamu od toho demobloku a od těch Serešovců a těch Člověka v tísni a těch skupin. Naprosto ustalo. Tohle především vypovídá o tom, jak asi fungují ty spontánní a nikým neřízené občanské útoky na kohokoliv. Jo? Že to jsou prostě kampaně, které někdo nějakým způsobem orchestruje. A orchestruje samozřejmě velké prachy, protože za malé prachy nebo zadarmo by to tihleti křiváci, o kterých mluvíte, opravdu nedělali. Ano, ano. To je jedna věc. Druhá věc, Zeman. No, já na jedné straně chápu jeho snahu nějakým způsobem si to u té velmoci americké žehlit a nějakým způsobem vycházet jí vstříc. Vidím, je to možná i nějakým způsobem státnické, protože je dobré být za dobře s Amerikou. Jo, to je jako takovou tím chladným politickým kalkulem se tohle nějakým způsobem pochopit dá. Pak by se k tomu ještě mohl vrátit a vraťme se k tomu, promluvme si o Mezimoří a o tady těchto věcech později. Takže na jedné straně ten kalkul svým způsobem chápu. Na straně druhé si myslím, že byl zbytečný. Opravdu. A já jsem, možná si vzpomenete, nikdy neřekl, že Miloš Zeman je Bůh, nebo že je to prostě úplně ten největší a nejlepší spasitel národa a podobně. A kdybychom třeba si někdy řekli, že budem půl hodiny nadávat na Zemana, tak bych to asi zvládl. Jo? Témat by bylo dost od Šumavy až po věci, řekněme, osobní. Ale pozor, držel jsem ho za jeho protiislámské postoje, které jsou vyargumentované, které jsou, abych tak řekl, jdou do hloubky, není to jenom nějaká povrchní šmíra. Za jeho, řekněme, snahu vyvázat Česko z té závislosti jednostranné na Německu. Prostě má své dobré stránky, jednoznačně, a za ty je třeba ho vždycky podpořit proti kreténům typu profesora Drahoše, ale na druhé straně není dokonalý. A tady prostě bylo asi fakt lepší se na to vykašlat, protože znovu, do Venezuely nám je úplné houby. Jo, tak jako je Venezuela úplné houby do České republiky, nebo teda bylo až do toho zvacího dopisu. Teď jsme samozřejmě na to hřiště nějakým způsobem vstoupili a nemyslím si, že to bylo moudré. Fakt si to nemyslím. Já si to taky nemyslím. Já jsem říkal taky, že jsem volil, vždycky jsem volil dvakrát teda prezidenta Zemana a dvakrát jsem říkal, že ze skřípotem zubů, protože ne se všem souhlasím. To ne, to já mám lidsky docela rád, jo. Proč ne? Ale je tady, i když samozřejmě jsem si vědom jeho chyb a jeho nedostatku, to všichni je máme, ale nemluvil bych o skřípotu zubů, ale opravdu tady naprosto chladně cena výkon. On si možná myslí, že tím on nebo Česká republika něco získá, že on by hrozně rád do toho Bílého domu a všechny tyhle ty věci. Je to lidsky pochopitelné, jo? Ale fakt se domnívám, že tohle to je, řekněme, kdyby neřekl nic, tak by se nedělo vůbec nic, jo? Prostě jaksi situace by zůstala, jak byla, protože tam fakt nic moc získat nemůžeme. To Zemanovo pozvání do Bílého domu taky není jisté a kdyby, tak co? V Bílém domě byl kdekdo, jo? To prostě není zas taková úžasná věc být v Bílém domě. Navíc od té doby, co tam ta Monika nekouří ty péra, tak už tam celkem nic není k vidění, že jo? Hehe. Ona si to schovala. Ona to schovala. Má to jako relikví. Jo, ale už nevystavuje to tam prostě. Už to má doma. Ale ono, takhle. Vrátím se k osobě pana Petříčka. Ten by teďka vyjednal údajně, že navštíví Bílý dům Donalda Trumpa Babiš. Teď někdy v této době. Domníváte se, že to vyjednával tenhle ten člověk? Já mám takový pocit, že takovýhle návštěvy u hlavy státu, jako jsou Spojené státy, takže se vyjednávají dlouhodobě dopředu
a to tam ještě Petříček nebyl. Takže jak se díváte na to jeho sebestředné vyprohlášení, že to zařídil? A druhou věc? Nijak. Jo, prostě vždycky, když se to stane za úřadování nějakého úřady, tak ten úřad se tím bude chlubit. Jo? A nehledě na to, že my tady říkáme vyjednal, ale spíše se tam... Spíš to jsou z téhleté strany, to je, že Amerika toho Babiše pozvala nebo nepozvala a pokud v tom měl nějaký ministr, zahraničí český nějakou roli, tak takového toho poslíčka, jo, který pošle ten dopis nebo přepošle ten mail, fakt bych jako Petříčkovu roli v tomhle nijak nepřeceňoval, ale možná nějaký mail nebo dopis někam poslal, to jako asi musí, že jo, to je jeho práce. A druhá věc je, že vlastně vůbec nevíme, co tam bude ten Trump s tím Babišem provádět, že jo. No. A ono není vůbec vyloučeno, že tam Babiš dostane pěkný pucunk, jo, protože a tím se vlastně dostáváme k tomu podstatnému a to je jaksi otázka středoevropské geopolitiky. Ano, ano. Takže dejme si teď Venezuelu na chvilku do, prosím posluchače, do závorky a podívejme se, co se děje tady. Tady Amerika nebo Spojené státy jednoznačně mají zájem na silné střední Evropě, protože, nebo Spojené státy, ale ano, i Spojené státy, protože v Americe se samozřejmě děje boj, teďkom opravdu boj krvavý, mezi tím, čemu se říká někdy deep state, to znamená mezi těmi zakopanými, dlouhodobými byrokraticko-akademicko-mediálními strukturami. Jo? To představme si prostě všechny ty tajemníky a sekční šéfy a šéf-redaktory a rektory a tady tuhletu prostě partu. Versus Trumpem a jeho lidmi a jeho voliči. Že jo? Protože Trumpovi voliči prostě byli jiní lidé, než ti, kteří chodí do práce do těch velkých redakcí a kteří mají ta šéfovská místa na těch univerzitách a v těch think tancích a podobně. A ten boj se tam samozřejmě vede, ale na jedné věci se asi shodnou obě ty strany. A to je to, že ani jedna strana nechce příliš silné Rusko, a teď nemluvím o nějakém útočení na Rusko, ale prostě nechce ho příliš silné, a ani jedna strana nechce příliš silné Německo. Pozor na to. Protože, nebo řekněme tu západní Evropu. Protože oni už vlastně nepotřebují příliš silnou západní Evropu. Oni ho potřebovali za studené války, jako hráz proti Rusku, že jo? Ale teď už tu roli ztratila a když se každý, kdo sleduje vývoj, tak vidí, že západní Evropa se čím dál tím více stává dobrým kamarádem různých islamistických diktatur a Turecka a toho a onoho prostě něčeho, co nechcete, ani když jste americký deep state, jo? Z mnoha důvodů, obchodních, vojenských a podobně. A takže tady máme s Amerikou, a to teď opravdu s oběma Amerikama, v podstatě shodný zájem na tom, že chceme držet jaksi slovy, myslím, že Eisenhowera po válce, možná to byl někdo jiný, chceme držet Russians out a Germans down. Že jo, Rusy co nejdál od Evropy a Němce pokud možno slabší, než by museli být. A proto ta Trumpova podpora nebo americká podpora polskému nebo polsko-americkému projektu Mezimoří, proto návštěva, mám pocit, Trumpa ve Varšavě před nějakým časem, tyhle věci se prostě dějí, je to vidět. Jo? Proto summit nebo setkání, že jo, premiéru V4 s izraelským premiérem opakovaný, to je jasný celkem, že Izrael je tady spojencem Spojených států a tyhle věci se prostě dějí a Babiš je v tady té hře takovým nejistým kolečkem, jo? Protože co si budem povídat, Maďarsko a Polsko už jsou dneska v podstatě v otevřené opozici vůči Bruselu, to jest Berlínu, jo? Když se mluví o Bruselu, mluví o Berlínu. Berlínu, a Babiš lavíruje, šaškuje, jo? Říká jeden den to, jeden den ono, je nedůvěryhodný pro obě strany samozřejmě a zjevně jako ten kramář, jako ten malý zlodějíček, jako ten vexlák před tím Tuzexem, prostě, protože on z toho prostředí opravdu vyrostl, přemýšlí, co mu tady, jako odkud mu více kápne a co pro něho bude výhodnější. Státnické to není, ale jako když trošku pochopíme, jak asi uvažuje takový Babiš, tak lidsky pochopitelné to je. Takže on si tady možná Petříček, no, doufejme, že je tady taková paradoxní situace,
že si nějaký Petříček myslí, že se tam bude řešit Venezuela. No, asi taky, jo. Ale spíš se tam budou řešit opravdu americké zájmy ve střední Evropě. Ať už to je dostavba Temelína, a nebo ať to je, řekněme, nějaká pevnější politická spolupráce na ose jaksi Varšava, Budapešť a doufejme, že Praha. A takže tohle budou ty podstatné věci a do těch Petříček fakt moc co mluvit nemá. Jo. Ano, máte pravdu, protože právě z americké strany a vyšel ten podnět a naše vláda to obelhává tím, že máme špatné mosty a že já nevím, tí přes 1800 mostů máme špatný. No protože americké tanky jsou velmi těžké a naše mosty nemají takovou nosnost, takže je vidět, že ten hra o tu střední Evropu mezi jako mostem mezi východem a západem probíhá a že tady probíhá zároveň boj o nadvládu Evropy mezi Německem, konkrétně teďka s Francií, že jo, podepsali smlouvu, a Amerikou. No a my musíme teď zesilovat mosty právě proto, že kdyby náhodou, nedej bože, vypukl konflikt s Ruskem, no tak ty americké tanky by přes nás nemohly jezdit, protože by ty mosty neunesly. Ta já jsem přesně takhle. A to už je zase druhý tah té hry. První teda je, že obě Ameriky si přejí nějakým způsobem silnou přítomnost tady v té středovýchodní, promiňte, Evropě. A druhá hra ovšem samozřejmě je, proč, že jo. A ten deep state, ten zajisté pořád sní o nějaké konfrontaci s Ruskem, protože nic jiného neumí, jo. Protože to jsou prostě zavedené struktury, které už tam sedí 60-70 let a hold jako změnit myšlení, otočit takovýhle titánik, to není jednoduché, že. Ale opravdu si nemyslím, že Trumpovi lidé si přejí konfrontaci s Ruskem, pouze protože by byli blázni, kdyby si ji přáli a Trump se nejeví jako blázen. No, no, to pouze musí nějakým způsobem lavírovat vůči těm svým vlastně, vůči těm svým nominálně podřízeným, ale ve skutečnosti nepřátelům z těch tajných služeb a z té diplomacie a podobně. A takže obě ty Ameriky jako sem směřují nějakým způsobem. Teď jako co my s tím? To je zajímavá otázka. A my si musíme uvědomit, nám je Amerika ukradená, jo? To si budeme povídat, jo? Ale my si musíme uvědomit, že ten Berlín je zatraceně blízko a ta islámská přítomnost v západní Evropě je strašlivá. A že to bude jenom horší a horší a horší. A že prostě sousedíme s hromadou prachu ovládanou blázny a šílenci. A v té pevné středoevropské spolupráci je v podstatě naše jediná šance. Jediná šance. A pokud si to zároveň teď přeje, jo, prostě rozumějme, národy nemají přátelé, národy mají zájmy. A momentálně opravdu naším zájmem je, aby tady ta americká přítomnost paradoxně byla. Nenutně základná, nenutně radar, ale vůbec to, že se zajímají, je dobře, jo? Protože to je jakýmsi způsobem, nechci tvrdit záruka, záruky už dávno v politice 21. století neexistují, ale je to přece jenom nějaká kartička proti tomu Bruselu a Berlínu, která bude čím dál tím důležitější. A takže zkrátka, jo, kamaraďme se s Amerikou a buďme jednoznačně, podporujme jejich projekt V4 nebo Mezimoří nebo Trojmoří, nebo jak se tomu říká. Víme, oč jde, jo, prostě nějakým způsobem úzké obrané, a nejen obrané, ale i ekonomické a další spolupráce od Baltu po Jadran a Černé moře. To je prostě dobrá věc, kterou je třeba vždy podporovat. Protože, co si budem povídat, ten úzký pruh světa mezi, řekněme, Talinem a Sofií nebo Dubrovníkem, nebo to, kam si ty hranice na tom jihu nakreslíme, to ještě nikdo neví. Ale ten úzký pruh světa bude poslední výspou západní civilizace ve starém světě. Já jsem o tom taky přesvědčený, no. Ale víte... A stojí to za to. Jo? Stojí to za to už proto, že jaksi on může být poslední výspou jenom na nějakou dobu. Jo? Může se všechno vyvíjet a tohle to jsou
tohle to jsou hry ne na 5 let nebo na 50 let, ale na mnoho generací. Jo? A zkrátka je třeba, aby někde přežilo evropské umění, hudba, architektura, muzea, knihovny, jo? Protože pokud to v západní Evropě půjde tak, jak to jde, jo, tak to tam prostě nepřežije. A muzea zhoří, že jo, knihovny budou zlikvidovány, protože to se v dějinách tolikrát stalo. A pokud ne, pokud se mýlím a pokud straším, tak budu rád. Jo. Ale já bych řekl, že nestrašíte. Přemýš, jako zodpovědný myslitel, řekněme, promýšlí i ty horší varianty a uvědomme si, že ta horší varianta není zas tak špatná. Jo. Být prostě pevným, civilizovaným a bezpečným kusem světa o velikosti tak trojnásobku Německa, tady mezi tím Tallinem a řekněme Černým mořem, fakt není tak špatná varianta. A momentálně, v momentální situaci k tomu potřebujeme kamarádit s tím Trumpem. Ale kvůli tomu kamarádění nemusíme řešit Venezuelu. Jo, to prostě všechno má své limity a tohle bylo prostě zbytečný. No. Víte, nebude nikdo pochybovat asi, že Izrael je stát, který je poplatný Spojeným státům. A jestliže tady V4 je pro Ameriku Donalda Trumpa, nemyslím Deep Stateu a Pentagonu, ale Ameriku Donalda Trumpa, tak V4 je nadějí na to, že to euro islámské šílenství se tady zarazí někde u Chebu a že to k nám nepřijde v takové míře, pokud budeme tvrdí. Ale na druhou stranu, co říkáte tomu, co řekl Netanyahu, tak velice nešikově na setkání v tom Polsku, když obvinil Poláky z holokaustu, měl na mysli třeba Osvětím, Břežinku a vůbec holokaust za druhé světové války, že je z toho obvinil, jako kdyby to dělali Poláci. A proto taky minister, teda premiér polský, na to jednání V4 do toho Tel Avivu nepojede. Co na to mám říkat? Podle mě se, a teď je to zase osobní pocitové spíš, ve světě narůstá hysterie. Jo? Prostě napětí narůstá, staré pravdy neplatí, stará pravidla neplatí a tím pádem prostě i tihleti rozumní lidi jako Netanyahu dělají chyby a dělají kraviny, protože on přece musí vědět, že Auschwitz, teda Osvěnčím se tehdy jmenoval Auschwitz a jak si tu odpornou práci tam vykonávali Němci, že jo. On musí vědět, že Polsko bylo první obětí německé rozpínavosti ještě před těmi Židy, jako on musí vědět, že Poláci měli obrovské ztráty, nejen jaksi mezi svou židovskou populací, ale i mezi Poláky, jaksi pravými, nebo jak to říct, etnickými. A ne, fakt jako si myslím, že všem hrabe, jo? A že o nic jiného tady nejde. A to, jak zareagoval polský premiér, bylo naprosto správné, samozřejmě. Ano, prostě, já si taky myslím. Meleš blbosti, tak dostaneš přes držku. Jo? Ale samozřejmě doufám, že to nebude eskalovat a že se to nějak uklidní. A mrzelo by mě, kdyby tohle to tam vykládal jenom proto, že se bojí to vykládat v Berlíně. Jo? To je prostě, když někde, tak v Berlíně se takové věci mají říkat. Ano, právě, mě to zarazilo právě u Polska, protože já tady mám hrozně dlouhý cyklus druhou světovou válku, mapuju to podrobně ze všech možných podkladů. A právě v neděli bude poslední 33. hodina. To je ohromná práce. A Poláci percentuálně na druhou světovou válku doplatili ze všech států zúčastnivších se této války nejvíc. Ze všech států. Určitě, ale v tom byli ti polští Židé samozřejmě. Jo, což ano, je, ale nějak nezmenšuje ten... Ale pane docente, oni přišli o téměř 17% veškerého obyvatelstva, které bylo vybito. To je nepředstavitelné. No. Tohle to dokázal jenom Pol Pot v Kambodži. Kambodži, to je ano. Například, nemluvím o... Vy jste s tím setkali, můžu minutku ještě? Ano, ano. Ono, tady tohleto obviňování obětí je velmi... To je taky součást toho šílenství, kterou vidíme kolem sebe. Nevím teď, kdo to byl, a nechci teda tím pádem nikoho jmenovat,
ale byl to, jo, Vašáriová to byla, že jo? Že to byla Vašáriová. Zase pindala, že jsme způsobili holokaust, kde no, si. No, taky, no jistě, jo, no. Jo, že středoevropské národy způsobili holokaust. Tak jsem, vlastně, když jsem to viděl, že jo, to mě vždycky z toho mě vypění, jako, a vzpomněl jsem, co si budeme povídat, člověk tak nepotkává příliš mnoho židů, kteří by se k židovství hlásili každý den, že jo, a není to jako úplně stejné, pokud se nepotulujete kde kolem synagogy přímo. A tady v jižních Čechách jsem znal nebo potkal dva nebo jednoho a jednu, kterým, že jeden byl chvíličku mým školitelem na doktorátu, než jsme se pohádali a než jsem ho vyměnil, už je po smrti, druhá je dobrá kamarádka naší rodiny. A prosím vás pěkně, oba přežili druhou světovou válku díky tomu, že jejich rodiče nebo prarodiče nebo je samotné, v případě toho zesnulého pana docenta už jeho samotného, v případě té mladé ženy, její prarodiče, že je ukryli jeho čeští sedláci jako děti. Jméno. A to je prosím vás pěkně, já nevím z jakého vzorku, jo? Z maličkého, ale když prostě těch pár, které potkáváte, mají někde v té rodinné historii to, že je ukryli tady nějací obyčejní lidi na vesnici a schovávali je přes celou válku, tak jaká to je do prdele vina? To je přesně naopak. Ano. Prostě, jo? A poslouchat tyhle ty kulturtrégry typu Vašáriové, jak melou naprosto z cesty, to je prostě naprosto strašné. Tak. Je to naprosto strašné, ale jak vidíme, tak podívejme se na krvavou řeznici z Balkánu, Madeleine Albrightovou, kterou za války jako malou holku ukryli Srbové, riskovali tím život celé rodiny, aby přežila, a ona se jim odvděčila tím, že jim rozbom nebo... No tak to už je, samozřejmě jaksi situace psychopatická, že jo? Taky všimněte si, Sereže, multimilionář, Madeleine byla ministryní zahraničních věcí americkou, kdežto ti moji dva, jeden byl poměrně známým, a říkám, že už je po smrti bohužel, poměrně známým českým entomologem, druhá je tady asistentkou na jedné fakultě, to znamená slušný člověk, to nic moc nikam nedotáhl, kdežto ti největší hajzlové se dostali prostě nahoru, tak to. Ano, tak to bývá, bohužel. Zmínil jste se, Reše. Teď máme před v květnu, 24. 25. května budou volby do Europarlamentu. Evropská komise, včetně pana Junckera, tento zalívá množstvím nějakého dobrého koněku zřejmě, mají stažené zadky, protože se napříč celou Evropou, od Polska počínaje přes Maďarsko, Slovensko, Čechy, Rakousko, Itálii, Francii, se tam dostávají a jsou hodně slyšet národovecké strany, vlastenecké strany, které chtějí a mají, jak to prohlásila Marine Le Pen, že jejich cílem této fronty by bylo takzvaná blokační třetina všech poslanců. To znamená, že tím pádem by neprošly ty zvěrské zákony, které navrhuje a schvaluje ta loutkový parlament teď. A Cereš prohlásil z tohoto konta, že je to jako před rozpadem Sovětského svazu. On to myslel tak, že ne teď, ale kdyby náhodou ty vlastenecké strany opravdu tam měly tu blokační třetinu a víc poslanců a skutečně by tam pracovali tak, jak slibují, tak pak by se celý tenhle ten moloch, který byl takhle budovaný, aby Německo ovládlo formou čtvrté říše jakési Evropu, tak by se opravdu mohl zatřásat v základech. Jak vy to vidíte, pane docente? No přesně naopak než Sereš, samozřejmě. Respektive úplně stejně, ale z jiného úhlu pohledu, protože vy jste to nedopověděl. On varoval, že on mluvil o tom, že to je jako před rozpadem Sovětského svazu, ale on si na to nedal šampaňské, jako si dáváme my na rozpad Evropské unie, že jo? On jako se toho děsí, on nechce, ano, aby se to rozpadlo. Ne, on se toho děsí, no, ano. Prostě, a takže on je tady v téhle roli tím, řekněme, Brežněvem, nebo kdo ještě tehdy z té staré gardy, Brežněv už byl po smrti, ale on je tady v té roli té sovětské staré gardy.
že jo, kdežto v roli Gorbačova jsou tady lidé jako Marine Le Pen, nebo Geert Wilders, nebo Orbán a podobně. Ano. Ale pěkné je, že to ten Líšák vypráskaná vidí. To znamená, že už mají opravdu problém a už jim opravdu teče do bot. A naštěstí teda. Ale jinak vždyť nejenom nějaká blokační třetina a volby. Vždyť ten rozpad je přece vidět na každém kroku. Jo? Co si budem povídat? Nevidí to teda jenom ti, já nevím, dobře napojení eurohujeři, ale nebo zapojení do dění, ale vždyť Francie je prakticky ve vzpouře, že jo. Ta střední Evropa nebo středovýchodní Evropa, o tom si vůbec nemusíme povídat. Nejnověji, a to mě moc potěšilo, Rumunsko prohlásilo, že bude trestně stíhat Timmermanse a Jourovou za keci, které měli proti rumunské státnosti nebo kýho čerta. Schengen, to znamená ten volný pohyb osob, je už v podstatě jenom výsměch. Naštěstí už je to jenom výsměch, protože kontroluje se na hranicích, sice na Mátkově a tu a tam, ale děje se to. Státy si začaly hlídat hranice, že jo, Dánsko vůči Švédsku, Dánsko vůči Německu. Je to prakticky pořád další a další zprávy o tom, že se ten moloch rozpadá a sype. A pochopitelně se taky ten moloch podle toho chová, protože jak si Juncker a spol opravdu nejsou Gorbačov a spol, tak dělají přesně to, před čím jsme varovali, čeho jsme se báli trošku i začínají kopat nebo kopou. A při tom kopání, abych tak řekl, poplivali, pošlapali, zneuctili všechny ty, teď řeknu něco, co zní divně, evropské hodnoty. Ale teď nemyslím tu karikaturu v podání toho Jandy, ale myslím opravdu to, co kdysi tvořilo evropskou civilizaci, za co se tady od renesance a osvícenství nějakým způsobem bojuje, od svobody slova, práva na právní proces, že jo, rovnosti před zákonem, férovými volbami, otevřené diskuse, všechno tohle ti kreténi pošlapávají, jo, zavadějí cenzuru, chovají se k politické opozici hnusně, manipulují, lžou, provadějí propagandu, která je tupější a horší, než byla bolševická propaganda. Jo? Prostě tohle to všechno se tady děje. A dále. Další a další, čím dál tím nesmyslnější, abych tak řekl, předpisy a návrhy předpisů a nápady prostě. Zákaz olova do pušek, jo? Zavírání elektráren, pokud možno včera a zítra. Tenhle ten šílený nápad s těmi noží, který oni asi fakt myslí vážně. Jo? Vždyť ti lidi už ztratili naprosto jakoukoliv soudnost a naprosto jakoukoliv, abych tak řekl, legitimitu. Smutné teda je, že v té mediální manipulaci, kterou tady mají a při tom obrovském množství, abych tak řekl, lidí, kteří si myslí, že jsou na dalším pokračování Evropské unie závislí, se jim pořád může podařit tu polovinu v tom Evropském parlamentu mít. Za to, co dělají s Evropou, by si zasloužili tak 5%, nebo možná elektrické křeslo. Jo? Ale bohužel tam ty techniky manipulace ovládají naprosto skvěle. Víte, co mě teď hrozně pobavilo tady na téma jejich manipulace? Můžu ještě? No, povídejte. Narazil jsem na jakýsi Timmermansův proslov. Timmermans je obzvláště odporná postava, ano, člen Evropské komise. Ano. A nedávný, kde si blábolil, že je třeba vyjít vstříc potřebám mladých lidí, evropských teda, a odklonit je od nacionalismu, to znamená připouští, že i mladí lidé jaksi se přiklánějí k těm národním silám, odklonit je od nacionalismu s zdůrazňováním jiných věcí, například bojem proti změně klimatu, nebo boje proti změně klimatu. Tohle blábolil před pár dny, možná týdny, tenhle ten Timmermans. A podívejme se, co se najednou děje. Tam nějaká Švédka prostě povídá o klimatu. Tady středoškoláci chtějí stávkovat proti klimatu 15. března po celé Evropě. Jo? Zase spontánně se nám tady děje celoevropsky organizovaná akce, kterou oznámil ten Timmermans, anebo možná i více eurohujerů oznámil, já jsem zaregistroval jeho, a která
naprosto nepokrytě a otevřeně má odlákat lidi od opravdových problémů. Takže takhle se to děje v té Evropské unii. Ano, oni vždycky vytvoří zástupný problém, kterým chtějí pokrýt, nebo řekněme upozadit ten problém vážnější. Ale ono se to dá jenom stěžka. Podívejte se na náš mainstream, který už tu a tam přece jenom dřív, ještě před rokem, před půl rokem, jsem se nedočetl nikde, že migranti, žadatelé o azyl vraždili a tak dále. Dneska už se to tu a tam objeví, ale na druhou stranu. Podívejte se na žluté vesty ve Francii a na brutalitu, neskutečnou brutalitu těch těžko oděnců, který proti ním. Já to sleduju velmi podrobně. Velmi podrobně to sleduju. Skoro mi přijde, že... Nebo takhle, především, kde se berou ti těžkooděnci, že jo? To je první zajímavá otázka, protože dnes už jaksi problesklo, probublalo, prolíklo, že to jsou zahraniční žoldnéři. Ano, jo? Taky jsem jsou nahrávky. Pamatujete si, jak se dělali lidi tak před měsícem srandu, že tam někdo někde slyšel ruštinu a že to určitě Putin, jo? Mm-hmm. Tak teď se ukazuje, že to možná bude spíš ukrajinština nebo nějaké slovanské nářečí, jazyky či kýho čerta. Ale podle všeho to opravdu jsou zahraniční žoldáci. Aspoň část z těch policejních složek. Viděli jsme přece fotografie a nahrávky těch těžkooděnců, kteří sice měli přilbu a štít a tyhle ty věci, ale každý měl jiné boty. Jo, a některý měl prostě tepláky. Že jo, to jaksi uniformovaná složka, aby vyběhla do ulic v nějakých jeden má nějaké tenisky a jeden nějaké botasky, no tak kde jsme, jo, to snad u uniformovaných složek není ještě, nebo donedávna nebylo ještě ani v Evropské unii, že jo, časy se mění. Takže to je první věc. Druhá věc je, že jaksi soudný politik by měl nějaké, by měl mít nějaké hranice, jo, kde už, kam už ne prostě. Kam už ne prostě, protože už jenom protože myslí na zadní kolečka takzvaně, že ano, protože když překročí všechny hranice, tak až potom prohraje, jak je to přísloví, že jo, dávej si pozor, koho míš, když jdeš nahoru, koho předbíháš, když jdeš nahoru, protože je potkáš, až půjdeš dolů, že jo. A ten Macron zjevně tady, nebo ta jeho administrativa se zjevně podle toho tím vůbec neřídí, neřídí se prostě základními pravidly nějakého dělání, ať už čisté nebo špinavé politiky. Kolik je jenom těch rán těmi projekty legumovými do obličeje. No přesně, ano. To je, že jo, zeptejme se na to někoho, kdo si s takovýma hračkama nebo zbraněma hraje a řeknou vám, že to vám vlastně řekne každý střelec, že trefit hlavu se musí chtít, že jo. Ano. A tyhle ty složky mají od jak živa, jak si se učí netrefovat hlavu. A prostě mířit tam, kde to neudělá tolik škody, na torzo těla, že jo. Oni zjevně, je tam tolik náhodných střel do hlavy, že musí mířit do hlav. A tu brutalitu vidíme. Vidíme, že se to naprosto už vymklo jakékoliv, čemukoliv, na co jsme byli v Evropě zvyklí, abych tak řekl. Jo? Protože i když se někdy před 100 lety střílelo do hlavu, teď myslím jako opravdu ostrými, tak to bylo seřadit, vystřelit a počkat, až se dav rozprchne. Nebylo to prostě střílet, abych ten dav rozstřílel. Jo? To nedělali. To opravdu se nedělo ani v Rusku za únorové revoluce. A najednou to prostě tady vidíme. Takže ten, a navíc ten dav, nebo ti lidé, proti kterým ti těžkooděnci francouzští střílí, je neozbrojený. Ano. Jo? Což je zase jiná situace proti těm různým revolucím a podobně, když třeba ten dav býval ozbrojen a býval opravdu, řekněme, když opravdu dobýval vládní budovy, jo? Nejenom protestoval a demonstroval, pak je to jiná situace, že jo. Takže my tady vidíme opravdu snahu to potlačit tvrdou, pokud v tom je vůbec nějaká patrnost, nějaká pravidelnost, tak je to snaha to potlačit co nejtvrdší brutalitou. Což je prostě šílenství. Takhle se nechová ani soudný diktátor. Jo? Ano, oni, to je chová, snaha. To jo, je... takhle zkrátka se... Ani ti nacisté, ti se tak chovali, když potlačovali ozbrojené povstání. To samozřejmě ano, jo. Ale ani ti nacisté by tohle asi nedělali takhle před zraky kamer, veřejně, naprosto nestydatě a proti vlastním lidem.
Víte, pane docente, největší paradox je, že vždycky teď se tady na 17. listopadu připomíná brutalita zásahu na národní třídě. To ne, to už je opravdu výsměch, že jo? Letos jsme toho byli svědkem. Ano. Ten kontrast, že právě 17. listopadu to ve Francii vypuklo, že? Ano. A ten kontrast toho, co nám pak předvedli francouzské, belgické, britské a nevím jaké pořádkové složky, je prostě nebetyčný a nikdo tady rozhodně nechce obhajovat předlistopadový režim. Byl to prostě režim nelegitimní, byl to režim tady existující z vůle cizí mocnosti, byl to režim bez demokratického mandátu. Ale hovadství současných špiček Evropské unie překonalo ten předlistopadový režim. Přesně tak. Já jsem si tak, když jsem na to koukal, na ty záběry, protože to chodí, to vidíte taky, že jo, jak to chodí potom po těch sítích, co to natáčejí ty lidi, co tam do nich střílejí a ty demonstranti, tak jsem si tak vzpomněl na Velkou francouzskou revoluci, když začali, která vypukla spourou těch hladovějících rolníků a Ludvík XVI. Je nechal brutálně rozstřílet. A jak skončil? No, a to byl Ludvík XVI. Poměrně liberál. A poměrně liberál. Na dlouhé vyprávění, ale je to prostě opravdu velice zvláštní situace, kterou tady vidíme. A prostě situace velmi nešťastná. Oni tvrdí, že tam protestuje desítky tisíc lidí, že to je málo, že Francie je veliká, ale oni tam opravdu, a já jsem dostal třeba mail z... Ty protesty se odehrávají ve všech významných městech každou sobotu. A záměrně se o tom neinformuje. A za druhé uvědomme si, co ti lidi riskujou. Tam jsou tisíce zatčených a poměrně dost mrtvých už. A ano. Spousta zraněných. Takže pokud se v národě, pokud se proti takové brutalitě zvedne každý víkend 100 tisíc lidí, tak je to obrovská síla ve skutečnosti, jo? Protože si musíme uvědomit to riziko a prostě těhotná žena tam nepůjde, manžel tam manželku nepustí, protože se oni bojí samozřejmě, jo? Tím se to samozřejmě snižuje to, ten počet, ale to vůbec není malé. A u nás se to prostě média snaží tajit a velice pěkné bylo, že poprvé o žlutých vestách začali mluvit pořádně před týdnem, když tam údajná žlutá vesta vykřikovala protižidovská hesla, že jo? Týden to je, mám pocit. A tohle pindala média v neděli a už v pondělí se zjistilo, že to byl muslimský provokatér. Ano, těch prostě tam Mohamedán, je spoustu, ano. Najatý pravděpodobně a poslaný tam jako provokatér. Ano, ano. To znamená, to je něco s tím, jak si asi neumí ty režimy hrát, ale neumí s tím hrát paradoxně ani ta druhá strana, protože je to nové. A to jsou ta nová média. Jo? Streamování přes mobily a okamžité nahrávání a prostě síla internetu, síla mobilních foťáků a tyhle ty věci, které tady za francouzské revoluce ani za žádné jiné předchozí revoluce nebyly. A ta nová média na jedné straně umožňují obrovské špiclování a ničení lidí za to, co někde před třemi lety řekli, jo? A tyhle ty prostě věci. Ale na druhé straně umožňují, že co se stane, se prakticky okamžitě ví a nic se neutají a nic se neskryje. A ano. Teď je prostě otázka, která z těch dvou stran s tím bude, s tou novou hračkou, abych tak řekl, s těmi novými médií, která s tím tu partii uhraje lépe. A na tom, abychom to uhrali lépe my, na tom závisí, abych tak řekl, zase budoucnost civilizace na tomhle kontinentě. Tak a já to navážu, to jste mi nahrál, protože jak víme, mnoho velkých měst, Londýnem počínaje, Sheffield, Wensby, další, jsou ovládány už muslimy. A dokonce džihadisty. Protože třeba takový Khan, to je primátor Londýna, se netajil tím, že mu příjemný jsou ti svatí bojovníci. Tak tam na jedné straně ovládají už města a vesnice a na druhé straně tam ten establishment neustále prosazuje ten nesmysl LGBT a já nevím, co ještě.
A teď už se tam objevily první demonstrace proti gayům, lesbám, muslimské v Anglii s tím, že pokud to nebudou tajit, zatím jenom tajit, ale budou se tím veřejně jakoby chlubit těmi gay pride a takovýhlema věcma, takže oni si s nimi to vyřídí. A teď jsme tady u toho, pane docente. To, před čím jste vy, my varovali jsme, že ovládnou muslimové evropskou zemi, tak se to začíná dít ve Velké Británii. Která tam je to, tam je hrozně moc paradoxů. Já se k něčemu přiznám. Já té situaci v Británii, já dobře, opravdu dobře jsem znal situaci v Británii tak před 15 lety. A to zejména díky, jak si se budete možná smát, ale díky tamní velmi vyspělé ochraně přírody. Hmm. Měl jsem fakt hodně kamarádů mezi jejich, teda samozřejmě hlavně entomology nebo ochranáři nebo ekology. Jezdil jsem tam rád na konference, měl jsem, zval jsem pár ty, některé ty lidi sem a jaksi velmi otevřeně jsem si s ním o tom povídal a tak. Ale v poslední době to nedělám, jsem sám se cítím tak trošku stydlavě, protože jak jsem měl ty lidi za své vzory, jo? Teď mluvím opravdu o akademicích, o profesorech, ano, o akademicích, ano, ano. Jo? Jak jsem je měl za své vzory, tak nevím úplně přesně, jak se k ním mám chovat, protože jsou to v podstatě lidi, kteří sice produkují ty perfektní studie o vlivu zemědělství na hmyz a podobně, ale současně si nechali vzít svou zemi. Jo? Mm-hmm. A já mám... je to takový fakt divný pocit, já těma lidma trošku pohrdám. Ale současně si jich pořád strašně vážím profesně a mám je rád jaksi lidsky, a jsou to konkrétní lidi, se kterými jsem vypil hrozně moc piv, jo, a tak. A tím pádem je to fakt nelehká situace a tak tu Anglii raději ani nesleduju tak moc, jak bych asi chtěl a mohl. Protože mi to, je to srdeční, jo, jako by mi vzali... jako by vás zradil kamarád, jo? Nebo opustila milenka. Mm-hmm. To je můj vztah k Anglii. Ale ono to, totiž, to, to je vždycky špatně, že jo? To asi se zhodneme. Ono to jde už i k nám právě tohle. No jistě, jistě. Ale k té Anglii. Já tady souhlasím s kolegou Hamplem, že anglický establishment tomu, ten nejvyšší establishment jde té islamizaci vstříc. Ano, jde. Jo? A možná je zatím takový nějaký kalkul, že jo, oni tam mají tu city a ty banky a ty nadnárodní společnosti, oni prosperují, že jo, navzdory Brexitu a navzdory strašení a je v tom možná takový kalkul, že když teď jsme centrem islámského bankovnictví, tak jim budeme i nadále a prostě nějak si ty šejchy budeme vodit za ručičku přes finanční nástroje. To si možná, no, to si určitě myslí anglické elity, ale co to udělá s anglickým lidem a s anglickou kulturou a taky s anglickou přírodou, když jsme u toho, to nějakým způsobem nechtějí vidět a to je tak zbabělé, to je tak odporné, jo, že prostě si někdy říkám, jestli to náhodou za té druhé světové války nebyla náhoda, že se tam objevil ten Churchill a jestli ten Halifax nebyl více jaksi typický pro ducha britské aristokracie než ten Winston, jo? Protože tam samozřejmě už tehdy bylo silné pro německé křídlo. Ano, bylo. A teď je tam prostě silné pro islámské křídlo a oni to prosazují proti svým vlastním lidem. Jo? A je to prostě opravdu smutné, odporné. No a ti teplouši, to je asi tak. Všichni jsme jim to říkali. Ale uvědomme si, že GLBT nejsou homosexuálové. GLBT aktivisté jsou prostě aktivisté, jsou prostě prudiči, kteří si teď vymysleli, že budou aktivistovat teda za geje, lesbičky, bisexuály a transexuály, protože to nese a protože to je v kurzu. Jo? Ale to jsou ti aktivisté. To jsou křivácké lidské typy, které kdyby bylo v kurzu aktivistovat za chov akvarijních rybek, tak budou aktivistovat za chov akvarijních rybek. Jo? Najdou si prostě něco, kde můžou prudit ostatní a dělat se lepšími. Ale o ty geje, lesbičky, bisexuály a transexuály jim opravdu nejde. A řeknu vám důkaz za všechny Martina Navrátilova. Ano. Jo? Ano. Ale takových důkazů je spousta. Milo Janopoulos, že jo? Já si dneska
Martina Navrátilová při vší úctě už je přece jenom dáma jaksi, ale Milo Janopoulos je mladý kluk, že jeden z nejlepších blogerů a performerů, který byl na straně Donalda Trumpa během voleb, který opravdu dává tomu dobroserskému establishmentu pořádně za uši, že jo, který je, to se pěkně, je to blondětý žid s řeckým jménem, který je teplý a veřejně žije s černošským jaksi partnerem, jo, a je to, toho nenávidí americké establishment ještě víc než toho Trumpa, že jo, protože takhle dobrý kádrový profil Donald Trump nemá, že jo, to jako ten Milo má vlastně úplně nejlepší představitelný kádrový profil, ano. Ale prostě je proti tady těm GLBT aktivistům, je ostře proti islámu, jo, a říká v podstatě to samé, co říkáme my dva, nebo kdokoliv jiný, a nenávidějí ho, že úplně nejvíc, že, takže vůbec se nedivím tomu, co se v té Anglii děje, je to přesně to, co předtím jsme varovali, myslím vůči těm teplým. Je to přesně to, proti čemu jsme varovali a je to samozřejmě strašné. Ale podívejme se, u nás se objevil nějaký nový imám, který už tady dostal samozřejmě místo v tom. Není to Arab, je to... Je to Leonid Kurašenko, ano. Já jsem si to rychle dohledal. Ano, je to nějaký Ukrajinec, nebo co to je? Leonid Kurašenko, údajně Ukrajinec, to je... To, což je mimochodem poučné hned z několika hledisek. Za prvé, Babiš a jemu podobní filutové nemluví o islámu, ale mluví o migraci a s oblíbou říkají, že problém je migrace jaksi z těch afrických a arabských zemí, kdežto země bývalého Sovětského svazu jsou v pořádku. Jo. Což je pochopitelně naprosté šílenství, protože v zemích bývalého Sovětského svazu není jenom Rusko nebo Estonsko, ale je tam i Uzbekistán, Tadžikistán, ano, 30%. Regiony, vždyť odtamtud pocházeli takoví výtečníci jako džihadista Šamir Basájev, že jo? Takže ten je asi ano. V pořádku podle našeho ministerstva. A takže teď tady máme nového imáma, nebo já vlastně nevím, jestli už si ho zvolili imámem, nebo je teprve kandidát na imáma, ale s obrovskou slávou se o něm začalo mluvit, že jo? A on začal vykládat, že by chtěl tady zakládat islámskou stranu a taky tady začal, a hned v prvních rozhovorech začal vykládat, že zahalování je jednoznačná podmínka, že bez toho to nepůjde. Vidíme tady několik věcí, teda především teda připomínám fakt posluchačům, islámský problém není problém rasy. Jo? Není to problém rasy, je to jaksi problém vylízané palice a zla. Je to prostě čisté zlo, které je jaksi transetnické. Druhá věc, ona ta pražská mešita ty imámy tak trošku střídá. A je tam vidět zajímavý vývoj za těch posledních cirka 15 let. Nejdříve měli jakéhosi pana Omíče, což byl Bosňák, Slovan tedy, který tady nějak studoval, pěkně mluvil česky, jo, jako vlastně patřil, jakoby řekli byste Pražák jak poleno skoro. A ten prezentoval ten islám jako fakt takovou skautskou hru, že to je vlastně fajn a že to je taková, jo, jako něco jako Hare Krishna nebo tak, že to vlastně o nic nejde. Ten byl časem, jak si uznán, byl sice přijatelný pro média, ale v té mešitě pražské a v těch modlitebnách to prý vypadalo jako v holubníku. On byl prostě příliš liberální a zejména konvertitky, mladé holky, to bylo dávno před migrační krizi, které se k ním přidávaly prostě kvůli té vidině těch zlých chlapů, jo, těch loupežníků a tak, tak ten Omid Jim nebyl dost dobrý a přáli si, opravdu tam na přání žen, potřebovali si ti mohametáni praští najít někoho, kdo bude větší drsňák, tak si našli toho Šehadeha, nebo jak se jmenoval. Chlap ze Saudské Arábie, s vadou zraku, což je detail jenom, ale vystudovaný v Saudské Arábii, prostě opravdu znalec islámu, imám jak vyšitej, a co, že jo, po pár letech, myslím, že teď sedí ve vazbě za pomoc teroristům. Takže měli prostě regulérního teroristu v čele své komunity. Pak si našli potom Šehadehovi, když bylo teda vidět, že je to průšvih, tak zase na oko vyměkli a
Našli si, a to jméno si teď nevzpomínám, to je vlastně současný nebo nedávný imám, inženýr ze Sýrie. Nesmějte se, opravdu inženýr, opravdu s titulem Ing., který vystudoval v Československu snad ještě za normalizace nebo krátce po ní. Zase takový ten prozápadní týpek v obleku, jo, naprosto civilizovaný, jakoby slušný a podobně. No ale zase tady nastal ten problém, že těm domomuslimům, že pro ně neměl dost autority a nepřipadal jim dostatečně, abych tak řekl, dostatečně džihadistický. A teď tady nastupuje ten Kurašenko, který je fyziognomií, vystupováním, úplně vším velmi podobný tomu Žehadehovi, ale asi si řekli, OK, tak tam to byl Arab, to nefungovalo, tak teď zkusíme Slovana nějakého, ale musí vypadat jako prostě kriminálník, jako Grázl, protože jinak budeme mít holubník v té mešitě. Takže nám tady prostě nastupuje chlap, který je už od pohledu gauner. Ano, ano. Který je advokátem právě těch dneska trestně stíhaných džihadistů, jo, a který zjevně má pouštět to zlo. Jo, ten Omič a ten syrský inženýr byli jakoby ti hodní, jo, a teď tady nastupuje opravdu radikál. A média mu dávají prostor. Přesně tak. Jo, a ne, že by pozvali oponenta nebo něco takového, ale média se před ním skoro plazí. A tak se ptám, buď u nás žádní nejsou a není to žádná významná síla, a pak je to jenom nějaký pojašený šéf nějaké malé sektičky. Kolikrát jste viděli v médiích, co já vím, šéfa letničních, šéfa jehovistů, šéfa, myslím, českých, šéfa českých, nějakých prostě těch křesťanských minicírkviček. Nikdy, nikoho ne. Nezajímají. Ne. Jo? Přichází tady gauner z Ukrajiny a všichni si před ním se dají na zadek. Takže buď je jich tady 12, jak říkají v těch médiích, nebo kolik, hrstka, a nebo jich tady jsou opravdu desítky tisíc, možná stovka tisíc, s velkou ekonomickou silou, s velkým mezinárodním ano, krytím ano. A do svého čela si staví gaunera z Ukrajiny. Takže já se ptám naprosto vážně, co dělají tajné služby? Přesně tak. Jak to, že ten chlap ještě má povolení k pobytu v téhle zemi? Vždyť on přece jasně říkal v médiích, že tady chce zavádět islámské právo, že chce, aby se ženy zahalovaly, tyhle si věci. Jak to, že ten chlap nesedí buď v base, anebo nebyl poslán někam na Ukrajinu? A prosím vás pěkně, my víme, že když tajné služby chtějí, tak si jaksi poradí i s někým, kdo toho má na svědomí mnohem a mnohem méně. Takže naše tajné služby jsou k ničemu, a jsou to, a vracíme se k prezidentu Zemanovi, obyčejní čučkaři. Přesně tak. Navíc ještě, že máme 20. hodinu za chvilku, tak jenom malou glosu, co říkáte tomu, že on vyzvával, že tady bude zakládat islámskou politickou stranu. No, to jsem říkal, už chce zakládat stranu, tak buď tady žádní nejsou, protože pro žádné voliče nebude zakládat stranu, nebo jich tady je ta cirka stovka tisíc, jak si myslím, to můžeme po přestávce probrat, proč si myslím zrovna tohle číslo. Ano, probereme. Což už je číslo, kdy jako má cenu tu politickou stranu, řekněme, zakládat. Ale zkrátka dobře, podstatné je, že tady zase stát selhává, nechrání zájmy drtivé většiny svých občanů, nechrání ústavu, jo? Prostě přichází tady někdo, jo? Kdo se jmenuje Leonid. Jo? A všichni ti naši čučkaři řeší nějaké úplně jiné věci. Třeba tu Venezuelu, která nás opravdu nezajímá. A nebo dějepis. Jo, a nebo dějepis. Přesně tak. Přesně tak. Pane docente, dáme si teď do 8:45 přestávku a ve 8:45 se budu těšit zase naslyšenou. A přátelé, jo, vy budete moc psát SMSky, to už děláte, anebo potom volat na telefon 731 720 756. A protože jsem dneska měl telefonát od jednoho našeho posluchače, že to říkám moc rychle, že si to nestačíte napsat, tak pro vás, který si to číslo nepamatujete a nemůžete to napsat, tak stačí kliknout na naše stránky Svobodného rádia, ze kterých posloucháte tohle vysílání, a na pravé straně tam je telefon, tento, co jsem teď četl, do studia Beta. To je jenom pro ty, kteří si to nestihnou napsat. Takže my se teďka s panem docentem budeme trochu občerstvit a je to tak. Ještě na 9 naslyšenou.
Naschle. Naschle zatím. Máme po přestávce a já volám pana docenta Martina Konvičku. Slyšíme se? Slyšíme. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý. Než dáme prostor posluchačům, tak jste se chtěli ještě k něčemu vrátit. Tak prosím. K čemu jsme se chtěli vrátit? Já myslím, že jsme to nakonec stihli přesto. Já jsem myslel, že jste chtěl něco ještě mluvit o těch muslimech tady u nás a o tom imámovi, ale my jsme to v podstatě řekli. Já myslím, že jsme to v podstatě řekli. Prostě je vidět, jak se snaží prostě... Jo, o tom počtu, jasně, promiňte, milí posluchači, trošku jsem se zamyslel nad něčím jiným. Počty jsou zajímavá otázka, protože všimněte si, že už jsme dlouho neslyšeli žádné počty. Když byla ve své největší slávě IVČRN, tak jsme měli své lidi kolem mešit, samozřejmě následně Lukáš Lhoťan jako defektor, že jo, a další. A tehdy se uvádělo 20 až 40 tisíc. Ano. Přičemž ten rozptyl byl dán tím, že jak se budou počítat neaktivující muslimové, jak se budou počítat ti s pouhým trvalým pobytem, že, a podobně. A 20 až 40 tisíc. A to už je... To je dobré si připomenout, to už je nějakých 6 let. A od té doby jsme žádná taková čísla neslyšeli. Ani v oficiálních médiích. A když vidíme, jak přibývá kebabáren, jak přibývá zahalených cizinek, nebo prostě kýho čerta, jak se nám to tady, abych tak řekl, šátkuje, zejména ve velkých městech, tak si dovedu troufnout, odhadnout, že to bude nějakých dneska 50 až 100 tisíc. Zase s tím rozpělem jako typu, co budeme dělat s trvalými pobyty, se studenty a podobně. Ale zkrátka nám jich tady přibývá, dárečku milejch, a najednou to nikdo nevidí, nikoho to nezajímá, ale když máme imáma nového, tak prostě kandidát na pražského imáma měl v médiích prostor skoro jako předseda významné politické strany nebo něco takového, což je prostě šílené a ukazuje to, že tady ten euro-establishment, ta jeho horší část, prostě která se zhlukuje kolem České televize a kolem všech těch člověků v tísni a podobně. Takže opravdu to tady míní vést tou anglickou cestou. A to, prosím vás pěkně, milí posluchači, nesmíme připustit. Tak. A já jenom řeknu osobní zkušenost, pane docente. Mm-hmm. V Praze jsem šel, měl jsem tam nějaké řízení a proti mně bylo to, prosím, na Jarově, mm-hmm. na Koněvce, na ulici Koněvova. Ano, ano. A proti mně šlo tak 5-6 zahalených ženských v těch burkách, tedy, že měli před oči ty mřížky takový, jo? Síťky přímo, no, ano, teda, no, to jsme nevídali, že ano, Oni, když šli okolo mě, oni si povídali česky, to byly Češky. To je ta síla. Povídejte. Oni byli Češky a chodili jako v Saudské Arábii, tam, kde to je nejtvrdší, že jo, ten islám. Burka se nosí spíše v Afghánistánu. Se nosí spíše nikáb, to znamená takové ty odhaly, že vidíte oči. Oči, jo? Tady jsme nebyli vidět. Jenom jedna měla vidět oči. A byla to podle toho, co jsem viděl, mladá ženská. Já jsem z toho byl šokovaný, na vlastní oči jsem to viděl. To je, ovšem, to jenom potvrzuje takovou tu známou věc, poturčenec horší Turka. Přesně tak. Takhle, když někdo konvertuje k tady tomuhle zřízení, tak by měl být okamžitě vnímán jaksi státem jako terorista toho nejhoršího druhu. A já to vysvětlím proč. Protože když se do něčeho narodíte, představte si, oba jsme se teda vy ne, ale já jsem se třeba narodil do bolševického režimu, že jo, tak s tím nic moc nenaděláte a nemusí se vám to líbit. Můžete se třeba i vnitřně proti tomu více nebo méně vymezovat, nebo to můžete ignorovat, jo, ale většinou, když se do něčeho narodíte, tak to lidově řečeno tak moc nežerete. Prostě je to kolem vás, přihodilo se vám to. Tak jako se někdo narodí blondiákem, tak se někdo narodí Saudem prostě, nebo Afgáncem, jo? Ale když se k tomu sám dobrovolně přidáte, tak především přece se nebudete přidávat k něčemu, o čem vůbec nic nevíte. Hmm. To znamená, předpokládám, že nejspíš si něco malinko zjistíte. A co zjistíte? To víme, co zjistíte, že jo? Šária, ano. Tak dále. A přesto se k tomu dobrovolně dáte, tak
z toho je přece jasně vidět, že to chcete. Jo? Vy nemáte tu smůlu, že jste se narodil někde v Sudánu. Vy jste se k ním přidal. Takže ti lidé by měli být prostě nahlíženi jako prostě potenciální zločinci a se vším všudy. A co se týká těch žen, tak už tu scénu nemám tak zmapovanou, jako řekněme před 3-4 lety. Ale tam zase platí dvě věci. A to jsem říkával vždycky. Buď se k ním přidají holky na základě takového toho zamilování do Ahmeda, jo, někde na pláži, a ty většinou radikální nebývají. S těmi spíš, ne že by to byly nějaké dárečky, jo, ne že bychom je měli nějakým způsobem adorovat nebo tak, ale to bývají ty muslimky v tom lehkém šátku, které prostě porušují pravidla a tak, a ty musí ten Ahmed srovnat teprve, jo. A dělá to většinou tak, že zavře doma a začne různě tejrat a tak. Někdy ne, ale prostě stává se to. A opravdu, já o tom mluvil hodně, ale je třeba to pořád opakovat, jsou i ženy, které se k ním přidávají z důvodu ideologických, tak říkajíc. Jo? Dokonce ani nemají toho Ahmeda, jo? Prostě, kde je to prostě naopak. Nejdříve fascinace těmi poměry, studium a tak dál, tak přijde do té mešity, že jo, řekne, mám zájem o islám, je, to je skvělý, sestro, a toho Ahmeda jí, jak si bratři a sestry z mešity dohodí až následně. Proč se žena evropská, emancipovaná k ním rozhodne přidat a tak, o tom, prosím, o tom ne dneska, o tom jsme mluvili mockrát a ještě o tom určitě mluvit budeme, ale zkrátka, je v té ideologii něco, co je pro určité typy žen lákavé a ty se k ním přidávají naprosto ideologicky, naprosto záměrně a jsou to přesně ty ženské, které potom dělali ty bachařky a ty kápa v tom Islámském státě, jo? Netvrdím, že těch pět holek ze Žižkova dělalo kápa v Islámském státě, ale určitě o tom sní, určitě by rádi. To jsou zrůdy, ti, kteří se k ním přidají z důvodu ideologie. Právě, já jsem z toho byl šokovaný. A to pozor, to říkám s plným vědomím třeba toho, že moje kamarádka a Pavlínka Bitarová se k ním přesně z těchto ideologických důvodů přihlásila. Ona prostě nejdříve byla konverze a až potom manžel a sňatek a tyhle věci. Ale ona to prohlédla, jo? A ona prostě, když bych teď řekl, že její myšlení bylo zrůdné, tak by pravděpodobně se mnou souhlasila. Je to, vážím si té holky a neřekl bych to slovo zrůdy zlehka. Ona prostě, někdo to prohlédne, někdo ne. Kdo to prohlédne, tak by se měl kát. A Pavla se kála hodně. Všichni víme, co vytrpěla, co řekla, co udělala pro jaksi hnutí tady, co udělala pro tuhle zemi. Pavle, už my tady nejsme to, abychom soudili, ale rozhodně se domnívám, že svůj přešlap vykoupila mělou vrchovatou. Jo? Takže i těch pět zrůd ze Žižkova ještě pořád se může vykoupit. Ale měli by to udělat co nejdřív. Bylo to hrozný. Tak mám tady první SMSku. Dobrý večer, pánové. Vracím se ještě k těm francouzským těžkooděncům. Nebyl to taky důvod Německa, aby otevřením hranic získalo taky elitní vycvičené islamisty a udělali z nich obávané surové jednotky ke zvládání spurných národů v rámci Evropské unie? Děkuji za odpověď, Denisa. A my zdravíme do Švýcarska. Můžu? Ano. Deniso, zdravím. To je otázka, protože ono mnohdy se nejdříve stanou rozhodnutí a pak se přemýšlí, co z jejich následky, ale lákavé to pro ty psychopaty být musí, takhle to řeknu. A jakmile tady došlo k té obrovské lži, že je islám v pořádku, že to jsou lidi jako my, že je tady máme vítat, že tady vždycky byli a tyhle si prostě věci, tak je to jenom další jaksi krok v tom naprosto zvrhlém přemýšlení. A smutné je jedno, nebo smutné, děsivé. Oni se tady objevovali představy o tom, že by z nich chtěli bruselští udělat tu evropskou armádu, že? To jsme slyšeli mockrát. Ono, kdyby z nich ti bruselští udělali tu evropskou armádu, tak bych byl relativně klidný, protože ruská armáda by je sfoukla jako svíci, o tom nepochybuji. Jo? Ale vlastnosti jaksi vojáka v opravdovém boji a vlastnosti brutální mlátičky v ulicích jsou jiné. Ta mlátička, tam jsou vyžadovány jaksi jiné kvality než v tom regulérním boji. A mlátičkováním opravdu jde, to jsme v tom Islámském státě a v dalších případech viděli. A ta představa, že
si, že je budou prostě evropské, pardon, že je budou bruselští a berlínští papaláši a pařížští takhle používat, ta představa je šílená, ale dalo se to čekat. A o to horší bude zúčtování. Zatím nevím, že by se to něco dělo, ale oni možná tou evropskou armádou se to dá čekat. Přesně tak. Logické, jo? Vžijeme se do, vím, že to je těžké, ale vžijeme se do myšlení absolutního psychopata, absolutního hovada a zrůdy, jako je Macron. Ano. Jo? Když, takhle to řeknu. Když to napadlo nás, netrestané a relativně spořádané občany, když to takhle povím, tak je to muselo napadnout mnohem dřív. Já si taky myslím. Máme tady telefon, slyšíme se? Neslyším. Já taky neslyším, a s tím vexluju. Pořady, který vedete a který organizujete. Chtěl bych pozdravit i pana docenta. Víte, včera jsem poslouchal přímý přenos ze Štětí. To bylo ve středu. Tak to bylo ve středu, jo, to rychle utíká. No tak dneska je pátek, jo. A byla tam zajímavá sestava, Pepa Skála, Jarda Foldina, Jaromír Kohlíček a pan Volný. Prosím vás pěkně, jsem rád, že jste dneska navázali takovou tou krátkou epizodou o té BIS, naší slavné BIS. A moc bych poděkoval panu docentovi za to, jak tu BIS nějakým způsobem ozřejmil její práci, protože mě mrzí, že pan Volný tam vystoupil na její obranu, že celkem pracuje v pořádku a že je dobrá. Je to prokazatelné na archivu, může si to každý pustit ten celý průběh té středeční akce, která byla večer nebo v pozdním odpolední. Mě to potěšilo, že dneska pan docent tady toto ozřejmil a že řekl, protože tam Jaromír Kohlíček s tímto vyrukoval a bohužel on je poslanec, europoslanec za KSČM a asi zřejmě panu Volnému to nebylo vhod, tak proto takovýmhle způsobem na to reagoval. Mě to mrzí, protože tím pádem se tříští tady tyto názory a naši lidé, kteří poslouchají. Můžu už k tomu něco? Tak děkujeme, tak, poslouchejte. Já bych ještě skončil, pane docente, jenom krátce, jenom vám bych ještě chtěl říct, prosím vás pěkně, vy s určitým despektem mluvíte o bolševickém režimu. Prosím vás pěkně, pokud mluvíte o režimu, který byl u nás v Československu, tak bych vás chtěl poprosit, vzpomeňte si na to, co všechno pro lidi se tenkrát dělalo. To je všechno, co jsem vám chtěl říct a děkuji a budu poslouchat. Děkuji vám. Děkuji. Tak já si to fakt jenom okomentuju strašně rychle. Ona určitě ta BIS nedělá všechno špatně a teď se nevymlouvám, jo. Důkazem, že něco dělá, přece jenom byly ty odhalené atentáty, je ten nakonec ten zašitej šehadech a podobně. Ano. Ale ono je třeba si uvědomit, že jaksi operace mohou být defenzivní nebo ofenzivní, jo. A mně je teď jasné, že něco dělá rozvědka, něco kontrarozvědka, že tomu asi fakt nerozumím, jsem laik, nemohu tomu rozumět, jo. Ale protože proti téhle republice dělají mohamedáni operace jednoznačně ofenzivní, tak bychom měli oplácet stejným metrem a nejenom čekat, kdy odkud přijde rána. Takže tolik k BISce. No a k tomu režimu, já přece jasně říkal, že ten současný je horší. A jasně, dělal pro lidi určitě, tak zase pánové a dámy, nebo dámy a pánové, pochopte, že patřím k generaci listopadu, že jo? Takže tam vždycky bude taková ta generační záležitost. Že jo? To, v tom se paradoxně nelíším, ať se nám to líbí nebo ne, od, co já vím, Martina Putny nebo Šimona Pánka. Prostě tak to je, jsme vrstevníci. Rozumíme si, jo? Jasný. To víte, já na to koukám jinýma očima, já jsem se narodil po vítězním únoru. No, jasně. Mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Má český národ ještě naději na vystoupení z prohnilé Evropské unie a zločinného paktu NATO? Jaký máte názor na možnost silového řešení této situace? Velice děkuji za odpověď. Petr z Poděbrad. Až bude český národ chtít, tak vystoupí. A nikdo s tím nic nenadělá. Mám ale pocit, že ono se to rozpadne dřív, než bude český národ chtít. Naštěstí.
Takže asi tak. Já bych to jenom, když dovolíte, doplnil, mám stejný názor z jednoho prostého důvodu a podívejme se jenom na to, jakým způsobem se k Evropské unii začínají stavět další a další státy. Například jistě. Bulharsko, Srbsko a tak dále. Prosím? No prostě je toho čím dál tím více. Víc, přesně tak. To silové řešení, to, co jste naznačil, snad pro Boha nemyslíte, že bychom poslali naše tři prapory pěšáku na Brusel, to by asi nedopadlo, obávám se, ale a jestli myslíte, jestli by Evropská unie použila sílu proti nám, nepochybně ano. Pomocí NATO. Zařízli jako posvinče. Ano. Jenže ono se to bude sypat na všech stranách a s takovou intenzitou, že toho nebudou schopni. Já se těším na to, až se začne sypat, protože to, co se z toho stalo, to je něco hroznýho. Přesně. Máme tak. Tady další telefonát. Dobrý den, dobrý večer. Dobrý večer, Standa Pil z České Budějovice. Já zdravím pana Konvičku. Dobrý. A kdyby ho někde potkal, tak by ho pozval na pivo, protože se s ním dá krásně poslouchá. A chtěl bych jednu věc, nebo dvě věci. Jak jste se bavili o tom případu v tom Polsku, že ten Izraelec říkal, že ty Poláci a tak dále. Ono to taky asi nebylo jednoznačné. To se dalo vysvětlit jinak, protože i v tom Polsku byli polský lidi, kteří vyloženě jakoby s tím nacistem kolaborovali, no, jako určitě, v každé zemi. A takže ten zase, já znám Poláky dost dobře a oni jsou strašně vztahovační, jenom když se jim to hodí. Jo. Takže to taky nemusel takhle reagovat ten polský premiér takhle razantně. Jo. Já mám jiný názor než vy a vysvětlím to velice krátce. Kdyby pan Netanyahu měl na mysli kolaboranty, polské kolaboranty, tak by to řekl. On řekl Poláci. A jestliže řekne Poláci, tak každý, kdyby řekl Češi, tak si to stáhneme všichni na celý národ, stejně tak jako Poláci. Takže tam to bylo nešťastně řečeno panem Netanyahuem a já nevím, protože politika je o symbolech, co tím chtěl říct. Nevím. Právě, to bylo špatně řečený v každém případě, ale právě proto zase ta vyložená taková ta reakce toho Poláka byla zase na druhou stranu stejně neadekvátní. A jenom ještě vám řeknu, pane Kapal, takhle ještě jednu věc. Od pana Hampla jsem tu knížku přečet. Některý pasáže jsem musel číst dvakrát, jo, protože to je docela složitě popsaný. A ještě existuje jedna knížka, to napsal Luděk Fribor, a jmenuje se Pod znamení půl měsíce. Je to sci-fi román, ano. A opravdu perfektní čtení, je to takovej náhled, co nás bude čekat, jakoby, když se tomu nepostavíme. Ano, to jste mi krásně nahrál, přemýšlel jsem nad nějakou replikou. Nejdřív k tomu pivu. Teď tři týdny nebudu moct, protože prostě nebudu moct, ale pak se nějak ozvem a zajdem, podle mě, když jsme z jednoho města. A ta druhá věc, nebo takhle, ještě mám možná konstruktivnější návrh. Tady v Budějovicích pořádá jakýsi vlastenecký klub. Vůbec nevím, kdo to přesně je, ale určitě ty lidi znám a potkal jsem jenom, teď si je nedovedu. 14. března přednášku Petra Hampla. Výborně, tam půjdu. 7. dubna, mám pocit, možná 8., teď nemám kalendář, přednášku mě. A, dobrý, no. No, takže tam... a pak určitě pivo bude. Já nevím, jestli stihnu být osobně na té Petrově, protože mám tam nějaký prostě program, už jsem mu o tom psal. Pokusím se být už na té Petrově, když tam nebudu, tak pravděpodobně budu na té svoji, tak tam přijďte a je to, myslím, u Kalicha, ještě je taková hospoda někde v Budějovicích vůbec? Já to znám ze Švejka. Ale... Prosím? Jak se jmenuje ta hospoda? No já, on, snad u Kalicha, ale... Ale já mám vím, že to, je, no, pane docente, že to je v Táboře. Ne, v Táboře byl, pan Hampl tam byl v Táboře a u Kalicha je hospoda. Tak si pletu dvě akce. No. Já to asi hned najdu. Není potřeba, to se domluvíte potom, abychom nezdržovali. Jo, protože jo, tohle to... Máte moje telefonní číslo. Tak. Jo, tak si ho předáme, výborně. Jo? Tak jo, díky, naschle. Díky, taky naschle. Ono se tady takhle domlouvat v
přes rádio není zrovna. Takhle zvláštní, no, promiňte. Takže, další dotaz. Dobrý večer, pane Konvičko, co říkáte na to, co se nyní děje mezi panem Okamurou a Volným a celkově v SPD, ptá se Ivana. No, a dovolíte mi neodpovědět? Podívejte se, já jsem... Dovolím. Nejsem člen SPD, já jenom, že se nevymlouvám. Doporučil jsem SPD volit ve dvou volbách a pak jsme se nedohodli v té Ostravě. Já chci se držet stranou toho sporu, protože se domnívám, že je správné, abych se držel stranou. Tak já bych jenom paní Ivaně řekl, že ta otázka byla trochu mimo místu, protože pan Konvička není členem SPD, ale pro paní Ivanu i pro vás, všechny ostatní posluchače, příští středu tady od 8 hodin večer bude Tomio Okamura, budu se o tom bavit, a hned na to v pátek, tedy za týden, tady bude pan poslanec Volný a taky se o tom budu bavit. To je asi nejrozumější přístup, no. Jo? Oba dva, obě dvě strany. Takže nemá cenu se ptát lidí, kteří nejsou uvnitř SPD a nevědí o tom nic. Takže mu další dotaz. Vážený pane Vladimíre, pane Konvičko, nejen vaše znalosti říše brouků, ale i o veškerý přehled o dění kolem nás. Děkuji, že jste přijal pozvání našeho pana Vladimíra, píše paní Marie. Takže to nebyla otázka, jenom poděkování. Děkuju taky hezké a přeju vše nejlepší. Jinak paní Marie, jak jistě víte, pan docent Konvička tady vystupuje minimálně jednou za měsíc, to si hlídám, abych ho sem vždycky nějakým způsobem natáhl, a protože ty jeho pořady jsou skvělý. A já půjdu hned na další dotaz. Dobrý večer. Pane docente, co říkáte na uznání banderovců naším ministrem zahraničí Petříčkem? Když jsem se to dozvěděl, otevírala se mi kudla v kapse, píše posluchač Pavel. No, víceméně to samé, co na jeho angažmá kolem Venezuely. Ten chlapík, na co šáhne, to podělá. Hotovo. Teď mi ale vysvětlete. Teď mě vysvětlete, pane docente. No? Prezident Miloš Zeman razantně odmítl jmenovat Pocheho. Právě proto, že to je eurohujeraš do aleluja. Jasně. No, a přitom... Já si vím, kam budete mířit, proč jmenoval toho Petříčka. Přesně tak. Ani jeden nejsme prezident Zeman a nedovedeme si asi úplně představit ty tlaky v té pozici a to jemné vyvažování, jak se říká. Jo? No. Kdy on vlastně musel na jedné straně opravdu ukázat, řekněme, vlasteneckým silám, že Pochem zaméct, že jo, to jsme všichni kvitovali, ale na druhé straně zase nevíme, pod jakým je tlakem od, řekněme, ze sféry biznesu, od takových těch umírněnějších zemanovců, od bývalých členů ČSSD, nebo pořád ještě členů ČSSD, což byli jeho kolegové, kde chtě nechtě bude mít pořád nějaké vazby přátelské, osobní, že jo. Takže těžko říct, možná se domníval, že toho Petříčka nějakým způsobem ukočíruje, možná ho i kočíruje, možná by ten Petříček byl ještě horší, kdyby mu byla dána, jaksi kdyby mu byl dán plný rozlet, prostě opravdu těžko říct. Vím, že to zní hrozně a nabubřele a já bych ho nejmenoval, ale já prostě nejsem prezident Zeman. Přesně. A na druhou stranu tady je jenom doplňující otázka k tomu panu Petříčkovi, co říkáte na to, že on vyhrožuje svému předsedovi Hamáčkovi, že pokud se nestane na sjezdu, někdy v dubnu má být místopředsedou ty strany, takže skončí na zaminy. Naprosto v pořádku. To na rozdíl od dění v SPD, které jsem nechtěl komentovat, dění v ČSSD budu komentovat s chutí. Jen o houšť a větší kapky, protože když se požírají navzájem, nemají čas požírat nás ostatní. Tak tady mám další dotaz spíš k tomu předešlému telefonátu. Pane Kapole, to je omyl, ten výrok o tom, že BIS pracuje dobře, řekl poslanec Ano Bžoch, rozhodně ne Lubomír Volný. Ať si to pan posluchač poslechne znovu, mají podobné hlasy, píše Petr Dětkas. Takže... Dává to větší smysl, samozřejmě.
Ale přesto bych ocenil toho telefonu, toho pána, který volal předtím, jak vlastně velmi gentlemansky se zachoval k tomu, kdo to řekl. Jo? To je prostě opravdu velmi, velmi gentlemanské to bylo toho posluchače předtím. A nikdo nejsme neomylný. Že? Oni mají podobné hlasy, opravdu měli podobné hlasy. Nicméně já jsem tam byl, že jsme to přenášeli. Aha, ale on, to, my se to přenášeli přímým přenosem. Já jsem tam potom ty dotazy tlumočil. Ale on v tom smyslu mluvil i poslanec Luboš Volný. On říkal, že Biska v některých případech dělá dobře. Jo, takže oni o tom mluvili oba dva, když to pan Bžoch, ten blubě, to je eurohujer a ten to je poslanec, ano. Takže o tom se budeme bavit. Další dotaz. Dobrý večer. Pánové, co říkáte na to, že u nás máme přijmout 6 000 migrantů z Německa, ale už se na to udělala neziskovka, která na to dostane přes 600 milionů korun. Tak dá se prostě posluchačka Marie. Já to řeknu hned a bude to rychle. Náš pan premiér je prase. Vzpomeňte si, že vyhrál volby s řečmi o tom, že tady nepřijde žádný ilegální imigrant. Tihle budou samozřejmě legální. Ano. Ten člověk si s národem vytírá prdel. A promiňte, že jsem teďkom hrubý, protože to se rozohňuju mírně. Národ, který ho volil, si to zaslouží. Jo? A prostě my si musíme hold vymáchat tváře, abych tak řekl, v těch nepříjemnostech, podívejte, umím to říct slušně, musíme si vymáchat tváře v těch nepříjemnostech, abychom pochopili tu nejjednodušší věc, že prostě volit prolhaného smrada, který říká jeden den A a jeden den B, můžou jenom lidé, kteří se nezajímají, kteří prostě si nechají nabulíkovat něco a hold jako musíme to poučení dostat, bohužel. Já jenom k tomu dodám, že to je na integraci o něch 6 tisíc, které nám sem posílá Makrela. To je rozkošné, protože vzpomněl jsem si na případ, že jo, té somálské studentky na pražské zdravotní škole. Ano. Všichni víme, šátečnice ze Zdrávky takzvané. To byly jedna nebo dvě, mám pocit, holky. Samozřejmě byly nastrčené, bylo to volavky, jo, byla to provokace od samého začátku, ale byly to dvě osoby ženského pohlaví a nedokázala je integrovat ani pedagožka a dáma a jaksi osobnost tak silná a skvělá, jako je doktorka Ivana Kohoutová. A teď si myslíme, že někdo dokáže, protože ona je chtěla integrovat, ona chtěla, aby do té školy chodili prostě bez těch šátků, co jiného je integrace. Nedokázala to. A tady jich máme přijmout 600 tisíc. 6 tisíc zatím jenom. Pardon, 6 tisíc, promiňte, 600 tisíc máme těch euro. Promiňte. 6 tisíc, no prostě 3 tisíce krát víc a my nemáme tady několik tisíc doktorek Kohoutových, které by je dokázali aspoň srovnat do latě. Jo? Takže to bude takovej průšvih. To bude takovej průšvih. A protože to dopustil premiér Babiš a jeho ministr vnitra Hamáček, kéž se to stane jaksi jejich politickým ortelem v příštích volbách parlamentních. Kéž se tak stane. Kéž by se tak stalo, ale když vidím ty preference, ano, tak mě jí má hrůza na letě nepoučitelný. Lidi to musí pocítit na vlastní kůži, lidi to musí pochopit. Lidi jsou prostě nepoučitelní. Podívejte, malé dítě taky sahá na tu plotnu, dokud se nespálí. Bohužel. Ano, chytré dítě tam po druhý nesáhne, blbec ano. No, jistě. Další dotaz. Dobrý večer. Pane docente, co říkáte na to, že v Praze, v dolní části Václavského náměstí, večer nevidíte Čecha, ale za to tam je černo. A nejenom proto, že je noc, a všichni tam prodávají drogy za tichého dohledu policie. Co na no, to říkáte? Na to, podívejte, neříkám na to nic, jenom to, že při svých návštěvách Prahy jsem se Václavského náměstí jaksi vyhýbal, co to šlo. Naposled jsem tam byl, co si pamatuju, s jednou azerbajdžánskou studentkou filmové školy, se kterou jsme dělali nějaký rozhovor s muslimkou teda. Ale to bylo za bílého dne na vánočních trzích. A teď teda
Co na to říkám? No, hlavně by mě zajímalo, komu tam ty drogy prodávají, když tam nejsou ti Češi. Turistům jiným, jako těm různým britským a podobně, nebo sami? Asi, já tam taky nechodím po večerech. Já tam chodím, když už tam jdu, tak je tam nějaká demonstrace, na který už teďka nechodím. Je to samozřejmě hanebné a je to ostuda, ale policie by měla konat, že jo. Ale opět, ministr vnitra Hamáček a jaksi výkony jeho policie jsme viděli třeba, když těch 6 nebo kolik nizozemských Turků přepadlo toho, nebo zmlátilo toho čišníka, že jo. Ano. Ve městě naprosto plném kamer, v centru prostě zakamerovaného města, museli ty sičáky, musela je chytit nějaká důchodkyně, která je poznala na letišti. Ano, tak, přesně tak, prostě, ano. Takže asi tolik, no. Mám tady dotaz od posluchače Františka. Dobrý večer, pánové. Zajímal by mě názor pana docenta Konvičky na účast našich vojáků v Afghánistánu a v dalších misích. Podle pana Kollera máme těch misí asi 11 nebo 12. Tak co si myslíte o našich zahraničních misích vojáků? Tak, a to je zase nadíl. Já bych se odpíchl tady do prezidenta Zemana, který ty mise podporuje, to víme všichni. A zase tušíme proč. Je to ta potřeba nebo snaha jak si být za dobře s co nejvíce spojenci, včetně Američanů, nebo na co nejvíce stran, včetně Američanů, což je od malé země jaksi politika rozumná. Na straně druhé, úplně z opačné strany, já se domnívám, že afgánská válka je celá špatně. Je celá špatně, protože ona byla, jestli to už si nikdo nepamatuje, ale ona původně byla reakcí na ty letadla v těch věžácích v New Yorku, že jo? Ano. A že tam budou chytat Bin Ládina a tyhle ty prostě věci. Především napadly asi zemi, která s tím neměla vůbec nic společného, protože pokud měli někoho bombardovat, tak Saudskou Arábii, že jo. Ale to dejme teďkom do závorky. Dále. Za tu dobu se v Americe vystřídali 3 prezidenti, že jo, Clinton, teda Bush mladší, Obama a teď Trump, kteří měli úplně jiný přístup k vedení té války. Bush mladší aspoň v počátku se tvářil jako veliký křižák, sice, že islám je sice to náboženství míru, ale pak jsou ti islamisti, teroristi, proti kterým se bojuje, tvářil se prostě jako tvrdák. Tak přišel Obama, který vlastně vedl naprosto pro islámskou politiku. A prosím vás, milí posluchači, to si vůbec nedovedem představit, protože proti tomu, co retoricky prováděl Obama, je Merkelová konvička. Mezi Merkelovou a Obamou je rozdíl mezi konvičkou a Merkelovou. On byl naprosto jim lezl do zadku. On byl muslim taky. Tam prosadil takové oni tomu říkají rules of engagement, v podstatě pravidla nasazení. Taková pravidla nasazení, že ty kontingenty tam v podstatě chránili ty islámisty. Jo? A neměli vůbec žádnou šanci proti ním nějakým způsobem bojovat. Příklad za všechny, ví se to, je to prostě dohledatelné. Před Šťárou v nějakém obci nebo vesnici měli povinnost nějakých, já nevím, 48 hodin to sdělit tamnímu imámovi, jo? Že tam přijde Šťára. No a museli to dělat. Jo? A strašně se divili, že jim prostě tam umírali vojáci, protože tam ten americký kontingent byl v podstatě jako koruptve na honu. Jo? Tak, takhle to fungovalo. A to nasazení naše tam by mělo smysl, mohlo mít smysl, mnoho podmiňovacích způsobů bych dal do té věty, kdybychom tam bojovali proti islámským radikálům a snažili se tu společnost sekularizovat. Ale my je tam v podstatě, nebo my, nechci ublížit pro Boha našim vojákům, kteří prostě konají svou povinnost a mají oběti a mají nelehký úkol a plní rozkazy a tak dál, a které budeme ještě všichni potřebovat. Takže to si uvědomme. Ale ta západní koalice tam v podstatě tam nějakým způsobem se motá do sporu různých větví Mohamedánů, kde jsou jedni za 18 a druzí za 20 bez dvou. Žádnou sekularizaci tam neprosazuje. Jo? Snaží se co nejméně motat do těch věcí, no, což je možná v pořádku, ale to k ničemu. Že ta válka už trvá, a teď mě prosím vás, trvá 3x déle, než trvala druhá světová válka. Trvá 18. rok. Trvá 3x déle, než trvala druhá světová válka. Ano. Takže zase, kdybych o tom mohl rozhodnout, byli by ti naši vojáci dávno doma. A tady
by předávali své poznatky z islámského světa a své zkušenosti dalším generacím vojáků i civilistů. Protože ale nejsem prezident Zeman, tak si to můžu dovolit říkat, ale jak říkám, na něm budou úplně jiné tlaky a ta situace bude trošičku jiná. Ale za sebe už jsme měli být dávno pryč. Já se to myslím taky, vůbec jsme tam neměli chodit. To tehdy to mohlo, jo, tyhle ty soudy a posteriorní jsou strašně lehké. Jo. Rok po těch věžácích byla ta situace úplně jiná, ale jestliže nejsme schopni zvítězit za 18 let, tam dávno nemáme být. Ono se vědělo krátce po těch věžácích, že ten Bin Laden s tím společného měl velmi málo, protože se jenom přihlásili a bylo tam hned od začátku tolik nesrovnalostí, že jistě. Nikdo nevěřil. Jistě. Legrace byla, teď nechci mluvit o tom, jak baráky spadly nebo nespadly, jo, ale možná si, milí posluchači, vzpomenete, že oni tehdy našli pas toho Mohameda Aty. Ano, si na to ještě. Pamatuju a byl zalítý. Nalezený pas teroristy, igelitu. To bylo ještě asi 10 let, pokaždé našli ten pas, jo? Pak už ten trik byl tak trapný, že s tím přestali, ale nebudu to komentovat, prostě tehdy poprvé našli pas teroristy na místě činu, jo? Tam spadnou tři baráky, prostě tam hromada sutin, tisíce mrtvých a jeden pas. No, tak jako. Teplota tam byla přes 2000 stupňů a ten pas je něco jako naše občanka zalítý v tom plastu a on tam byl netknutý a ukazovali to. To je jasné. Tady mám další SMS-ku. Ta není dotaz, jenom konstatování. Dobrý večer, pane docente. Díky za odvážný a jaderný projev. Je to výrazně zábavnější než ostatní hosté. Rozhodně v tom pokračujte, píše Michal v Praze, z Prahy. Tak já se taky snažím si ten večer nějak zpestřit, jo, pochopte to. Z toho veřejného života jsem se dočasně odklonil, řekněme, opravdu dočasně, ale momentálně prostě o nic, o nějaký post nebo slávu neusiluju. Věnuju se co nejvíce možná vědecké práci a rodině, protože už bylo na čase a tak pochopte, že se taky snažím trošku pobavit nějaké to jaderné slovo nebo tak, však já myslím, že rozumíte. Jasně, samozřejmě, je to v pořádku. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pane docente, co říkáte na to, že se chystá v Kerči nebo poblíž Kerče výstavba teda u Oděsy, blízko Krymu, výstavba americké vojenské základny námořní. Je to prostě hloupé, jo? Je to hloupé, protože tak jako Rusko, říkám až na tu srandičku s Kubou a později s Chile, víceméně Sověti dodržovali americkou sféru vlivu na americkém kontinentě. Jo? Musí se to nechat, že víceméně vždy v dějinách. A prostě myslím, že jaderná velmoc by měla i jiné jaderné velmoci, to znamená Rusku, nějakou tu sféru vlivu dopřát. A pozor, sféra vlivu není, že tam mám základy nebo vojska, jako měli Sověti ve střední Evropě, ale prostě sféra vlivu je, že tam nelezu, nedávám tam svoje vojska, neprovokuju, prostě nesnad, jak se říká, nechčiju jim pod okny, jo, prostě a tohle je chcaní sousedovi pod okny a to není nikdy dobře. Nebo sousedovi, oni nejsou sousedé, ale partnerovi, řekněme, jo, v tom jaderném klubu mezi těma velmocema přece jenom by se měli trošku respektovat, jako si ty předzahrádky, tak nějak, já myslím, že normálně lidsky si tomu všichni rozumíme, jo. Jasně, já si nevím představit, co by dělali, kdyby Rusové obnovili. No to víme, co dělali, že jo, za kubánské krize. Karibské krize, ano. Vypadalo by to úplně stejně. Přesně tak, a oni můžou všechno. Tady další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Pro jaké pokyny si myslíte, že si do Washingtonu jede Řepkový král s tím vlastizrádným slouhou, když předběhnou i prezidenta? Díky také za výborný pořad a nazývání věcí pravými jmény, píše Jirka z Pardubic. Už jsme o tom mluvili v té první části. Nevíme, pro jaké si tam jede pokyny. To, a ono to je příliš silné slovo říkat pokyny, protože ona ta Amerika sice ovlivňuje ledacos a šťoura do ledacos, ale tím, jak je sama rozklížená a v podstatě ve fázi takové nějaké studené občanské války, tak nemá tu sílu dávat pokyny. Spíš půjde o nějaké postrkování.
A vůbec bych se nedivil, kdyby to postrkování bylo z různých stran různé, pokud se setká ještě s někým jiným než s Trumpem. A skoro jisté je, že tam půjde o biznis, to znamená o jaderné elektrárny, zbrojní zakázky a podobné věci. Ale to je normální, to vás nemusí překvapovat. To se tak děje, když navštíví státník z malé země velkou zemi. A druhá věc je, že tam nejspíš opravdu půjde o středoevropskou politiku. Ano, já se taky myslím. Jo? A jestli prostě mu Trump řekne, hele Andreju, neblbni s tou Merkelovou, to je stejně politická mrtvola, drž se Orbána, bylo by to dobře. Jestli se to stane, to samozřejmě nevíme a bohužel nikdo tam s nima v té oválné pracovně nebudeme. Bohužel nebudeme, ale uvidíme, určitě uvidíme tu jeho politiku, protože vzpomeňme si jenom, když byl zvolen a dokonce, když se dojednávalo... Babišovu ne, tu neuvidíme, pane redaktore, to musím nesouhlasit, protože to je něco, co samozřejmě Donald Trump asi neví, nebo tomu on sám nechce věřit. Babiš mu klidně slíbí úplně cokoliv a druhý den ho podělá a třetí den to slíbí Merkelové a čtvrtý den ji podělá. Já vím, protože... ale podívejte se, když on se stavěl k nějaké věci a Merkelová mu zavolala a on úplně druhý den otočil. Jo? Ale třetí den zase otočil. Jo? No, prostě on přesně tak. Je nepředvídatelný. Mám tady ještě... Ale jedno je jisté, no. Jedno je jisté. Bude se u toho tvářit, jako by mu uletěli včely, bude mít slzy na krajičku a bude říkat, že to se všem myslí dobře. Ano, přesně tak. Právě proto na to nachytává ty především starší voliče. A já jsem, pane docente, slyšel dokonce jednoho takového staršího pána, který řekl, když on je to takovej chudinka Bača, a on je to jeden z nejbohatších mužů v Evropě. Jo, on to je chudinka Bača na straně jedné, ale na straně druhé je to prostě pěkný syčák. Přesně no. Tak a jsou za ní mrtví. No, to víme. Poslední pravděpodobně ne, ještě mám nějaký čas dotaz od posluchačky Zuzany. Dobrý večer, pane docente, jak se díváte na vystupování paní doktorky Kláry Samkové, když teď se staví proti migraci a přitom obhajovala Araby při nákupu pozemku na mešitu a obhajovala Červeňákovi, když si prodali při odjezdu do Anglie byt a chtěli od státu, aby jim po jejich návratu byt zadarmo zase poslal. Co si o ní myslíte jako o kandidáce do Evropského parlamentu? Já bych nejdříve poprosil, abychom rozlišovali problematiku romskou a problematiku jaksi islámskou. Tam jsou samozřejmě styčné body, jsou tam společná rizika, má to své nějaké, v něčem se to dotýká, ale v něčem se to nedotýká. Především v tom, a to opravdu říkám naprosto vážně, že ať jsou čeští cigoši, jací chcou, tak jsou naši. Jsou to naši lidi, kteří tady žijou s námi, kteří prostě se tady narodili, patří do téhle země a to, jak se oni chovají k téhle zemi a k nám za to, To není jenom jejich věc, ale i naše věc, je v tom historie, je to složité, bolestné, ale prostě je to náš problém a jejich problém. Rozumíme si teď? Jasně, ano. Jo, takže tak. Takže to, že se doktorka Samková jaksi stavěla tehdy za ty červenáky, to je úplně jiná záležitost. My to pletem instinktivně, protože ti jsou hnědí, že jo, ale prostě opravdu jsou to dva jiné problémy. No a teď jsem se jí zastal, že jo, a k té druhé věci. Tak jako jsem se nevyjadřoval k Deník SPD, tak bych se tady nechtěl vyjadřovat ani k doktorce Samkové. Já jsem s ní měl jaksi blízký vztah a musel bych mluvit prostě. Jasně, děkuju. Je to úplně jasné. Zeptám se teď já se omlouvám, že nebudu. Jaký vůbec máte, pane docente, pocit z kandidátů, kteří se zatím objevili do Europarlamentu. Myslíte si? Já vám to povím takhle. Počkáme. Já budu velmi rád, když někdy, nebo opravdu já nekandiduju nikam na žádné straně. Není to proto, že bych si myslel, že ty volby jsou zbytečné. Oni jsou naopak strašně důležité. Strašně důležité. Prosím vás pěkně, posluchači, běžte tam a dovíte tam každý pět neposluchačů, ať to nahážou těm správným jaksi barvám nebo stranám. Těm správným družstvům, ale rozhodně se, byť se nikam nebo nekandiduju, je to důležité, ale za prvé jsem trošku unaven z volebních bojů a za druhé nechtěl bych jezdit do Bruselu do práce, takhle to řeknu, ať tam jezdí jiní, nechtěl bych.
A jaký z toho mám pocit, do toho určitě míním zasáhnout a míním do toho mluvit. Byl bych rád, když pro to dostanu prostor, ale je příliš brzo, je pro boha konec dubna a já myslím, že konec února je konec toho teď plést. Je konec února. Ta kampaň ještě nezačala a ono ještě se toho hrozně moc ukáže, takže je fakt podle mě brzo na to nějak soudit nebo hodnotit. Samozřejmě oni, poslední termín, kdy se musí zveřejnit kandidáti, je 19. březen. To je směrnice Evropské unie, takže my se potom domluvíme a zhodnotíme si jednotlivé ty kandidátky, jestli dovolíte, jo? Byl bych rád, ale abych tak řekl, čím blíže k těm volbám, tím lépe, ale to už je samozřejmě, jak bude prostor a jasně, chápu, že to není. Jasně. Pane docente, díky, že jste si udělal na nás čas, zase to bylo pěkné povídání, nakonec jste to slyšel i z reakcí našich posluchačů. Já jim moc děkuju, že poslouchají, jo, protože já prostě je to fajn si tak pokecat s lidmi. Přesně tak. A já se musím omluvit, že se nedostalo na všechny, ale opravdu kapacity jsou kapacity. Takže já vám děkuju, že jste se na nás udělal čas. Vy jste tady říkal, že 3 neděle nebudete doma teď, nebo nebudete k zastižení. Za tři neděle se ozvu. Jo? Dobře, děkuji vám. Takže díky ještě jednou, hezký den, hezký večer a dobrou noc. Vážení přátelé, to byl dnešní pořad s panem docentem Konvičkou a já teď předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrý poslech a dobrou klidnou noc.